přes relativně mladou obnovenou tradici, kterou krojované hody v Lednici mají, se v posledních letech těší hojnému zájmu. Tento folklorní zvyk zde organizuje Český zahrádkářský svaz Lednice, obec Lednice a zdejší Chasa spolu s Marií Zpěvákovou. Před 30 lety to udělali naposledy hasiči, že chtěli prostě udělat hodovou zábavu. Potom byla dlouhá odmlka a já jsem teďka sedmý stárek. V jednu hodinu přijdeme na náměstí tady k radnici, předá se hodové právo tady stárkovi, pak jdeme průvod obcí, přijdeme v 5 hodin na náměstí, budeme mít nástup. Malé děti minulý rok měli besedu, tento rok budou mít dětská solíčka, pak budeme dál tancovat v 8 hodin večeře a po večeři je večerní zábava. Jak zmínila stárka Gabriela Skácelová, nedílnou součástí místní krojovaných hodů je také předání práva. Jak zde tento zvyk vypadá? Předání práva vypadá si tím stylem, že z předešlého roku vlastně vedoucí Maruška Zpěváková, která zajišťuje celý chod tady toho ansáblu, tak mi předá právo z minulého roku a já to právo předávám stárce, která ho potom připevňuje vlastně stárkovi. Takže tímto způsobem každá obec to má jinak. Myslím to tím, že každá obec má jiný znak, jiný emblém, jinou věc, kterou předává. My máme vlastně takový šáteček s monumentem Lednice. Dále ti nařizují všem hodové právo ukázat domácím i předpolním, dobře ho hlídat a taky všechny na hodovou zábavu pozvat. Atmosféru krojovaných hodů dokresluje také dobré víno, koláčky a zábava, ale jsou to především sváteční kroje, které upoutají na první pohled. Dřív tady jsme měli kyjovské kroje, ale poslední 2 roky tady máme teď Podluží. Tak je to tradice, mně se ta tradice líbí a je to také pěkné. Udělat si tady prostě tu krásu, projít si tu Lednici a prostě tady udělat že tu hodovou zábavu. Já jsem tady vlastně 2. rokem a jsem hrozně ráda, že tady stárek si mě vybral, že mě řekl. A taky mně se to hrozně líbí a i vlastně my to máme, že babička chodila v kroji takto, takže mě se to fakt líbí taky. Jaká je vaše nejoblíbenější část programu? Když přijdeme z průvodu a tady představujeme lidem pochod a takové věci. Tak za mě teda určitě večerní zábava a i ten průvod. Slavnostní průvod je součástí jak sobotního, tak nedělního programu. Oba krojované dny doprovázela dechová hudba Romana Horňáčka z Rohace. Budeme doufat, že stárci si budou své právo hlídat, aby se nestratilo, protože když jsem to studoval, tak jsem zjistil spoustu věcí, co se týče máje, aby někdo nepodřezal, to jsem taky nevěděl, že tady chasa nebo mládenci z chasy musí hlídat i tu máju, která se staví ve čtvrtek, u nás jsou hody v sobotu a v neděli.